A tak radíme po konci februovské konferenční lize, nás čeká další ligové utkání, soupeřem bude Slovácko, jak jsme se na něj chtěli připravit zatím? Tak zatím asi moc ne, protože dneska jsme přiletěli, měli jsme nějaký, nějaký regionální trénink, tak spíš, spíš si k tomu řekneme určitě více zítra. Máme na to celý den a, a uvidíme, uvidíme, co trenéři připraví, takže, takže asi až zítra z Itálie jsme přeletěli rovnou do Brna, tak je to trošku výhoda ušetřit nějaké ty síly cestováním. To já si myslím, že to už, už není to poprvé. Uh, nechci, že se to osvědčilo samozřejmě. To cestování je náročné, zase bychom, zase je do Plzně a, a, a museli bychom se tím autobusem, takže samozřejmě uh, je to takové, jsem říkal, trošku trip NHL, že to je trošku delší, ale, ale jo, takže zase trošku zregenerujeme a, a já věřím, že nám to pomůže. Slovácko nemělo těch posledních pět duelů úplně ideálních. Na druhou stranu naše vzájemná bilance poslední zápasů taky není úplně dobrá. Tak samozřejmě, že to je teď takový, že třeba to Slovácko samozřejmě ty výsledky nemá. teď myslím, že i řekli, že trenér, trenér končí, ale, ale to jsou takové věci, že je to mimo a vždycky se to rozhodne na hřišti, takže samozřejmě určitě těžký zápas, Slovácko hraje doma, nikdy se nám tu nehrálo dobře, a, ale zase od toho je, že ty, ty vzájemné zápasy se nám nedaří, tak samozřejmě to bude těžký, ale, ale uděláme všechno pro to, aby jsme to zvládli. Na ten složitý nebo těžký program, který máme vlastně po celou sezonu, už jste si zvykli, ale teď přece jenom je to trošku změna, je to čtvrtek, neděle, středa, je to, je to, velký rozdíl pro vás? Tak uh, samozřejmě já jsem vždycky říkal, uh, že ono i ty, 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 zápasy jsou těžké, ale, ale to cestování vždycky si myslím, že je ještě horší, než, než to, že se hraje takhle, protože uh, vždycky jsem říkal, každý, každý chce hrát a, a ne třeba trénovat. Ale prostě takhle, takhle to je, já si myslím, že ten, ten kádr máme široký a, a uh, ty zápasy jdou se za sebou, takže uh, Teďka uvidíme, co, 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 nám řeknou trenéři a, a, připravíme se na neděli a potom znova, potom znova na středu.